99,5% nemovitostí, které se prodávají, jsou nedostatečně prezentované a propagované. Většina majitelů nemovitostí se tedy ani nedozví, že svou nemovitost prodali pod cenou. Zdá vám toto tvrzení šílené? Jenže je pravdivé. Klikněte na tlačítko u tohoto videa a uvidíte důkazy o drsné realitě současného realitního trhu. Realitní makléř Tomáš Kučera napsal svou sedmou knihu, tentokrát s trochu kontroverzním názvem. Kniha se jmenuje Jak nepo. Prodej nemovitosti. Je to praktický návod, jak dnes úspěšně prodat nemovitost. V knize najdete spoustu ukázek, informací, fotografií, odkazů na webové stránky a videa. Knihu napsal Tomáš i za pomoci mě, tedy umělé inteligence. Pokud chcete úspěšně prodat nemovitost, objednejte si knihu, která na českém realitním trhu nemá obdoby. Stačí kliknout na tlačítko tady u videa. Celý náš tým vám přeje krásný den.